A já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A mám tady opět další escape a utíkáme a já jsem to zapomněla. Už zase, ježiš, no, nějaký escape do Candyman Obby se to jmenuje. Jo, z Candylandu. No, než by to... Z Candylandu? No prostě jako, chápeme se, Candyland. Venda mi to ještě před videem řekl a já, jo, dobrý. A jak začnete, tak absolutně už nevíte, co to vlastně bylo. Dobře. My se rovno do toho vrhneme, jinak... Tyhle cukrátka jsou strašně moc hezký, ale nikdy jsem to jako, já nevím, já jsem to třeba, ale klíč. A jo. Hustý. Vidíš, ten jsem ani nenašel. Nenašel nebo neviděl. No neviděl. Možná třeba byl potřebí k těm dveřím, ale očividně ne, protože se očividně jako nezavírají. Zajímavý. Takže je dost možný, že... Pozor, elektřina. Že to, že třeba to je jako secret, jako jsme už měli pár, pár escapeů. No to jede, Maki, pozor. Joha, to nemůžeš. Já jsem umřel už. Já jsem chtěla jako, se tomu vyhnout, že jo, ale to nemůžete ochcávat. Dobrá, a i teda tady to přeskočíme, tady s námi jdou nějaké krabice z cukrátky. Jo, to beru. Jako, jo, tady má, pozor. Projít, trošku je vystrčím, jo, ne. Takový to jsem přednější než ty cukrátka. A očividně, jo, sem se teda někam dostaneme, k turbíně, lidi, tohle je dost nebezpečný, takže bych tohle zrovna nedělala. Do toho bych se fakt jako nechtěl, jo, a já jsem do toho spadl zrovna. Jo, tak prostě tam bych nechtěla padnat, protože to vás úplně rozšmilcuje, jak, no, ani jak... nemrknete si, myslím. Byla bys jako na zabíjačku. Byli byste jako mletý maso. Jo. Takže asi tak. A dali bychom si boloňskou smaky. Boloňskou, no to určitě, karbanátky, veď bychom si dali, boloňskou smaky. No to určitě. Tady jdeme někam teda nahoru, zvládli jsme to, teda sice Venda umřel, ale to nevadí, odpuštěno. Se by mě zajímalo, co on tady teda jakože takhle ten týpek, jako takhle dělá, víš co těma, je. A očividně opět budeme v těle nějakýho zlouna, nějakýho prostě, chápeme se. Tak přece jenom dlouho ti to chybělo. Dlouho jsme to neměli, ano. Ti to chybělo. Ano, dlouho jsme to neměli, ano, sežral nás. Opět krása, jsme teda v žaludku, který většinou je vždycky stejný jako u všech ostatních. Ano. A tady padáme někam do žaludku, okej. Okay. To vypadá velmi zajímavě. Jo, velmi zajímavě. Předtím jsme do toho spadli, do toho černého, teď do toho padat prej nemáme, no tak to je celkem zajímavé. Jo, ale tohle je asi první, co máme. Že tohle jsme ještě neměli. Jo. Tenhle ten žaludek nebo vnitřek člověka. Přesně. Toho se radši dotýkat nebudu, kdyby náhodou. Jasný, tady někdo má rád hodně cukrátky, hlavně mě tohleto, vždycky tohleto, že ho prodávají na poutích, teda krom té čokolády, jo. A nevím proč, ale já nikdy, jako jsem to nechtěla, já radši strašně zbožňuju z poutí. Mandle v cukru. Fuj. Ty nevíš, co to je? Vím, ale nejde mi to. To je úplně, jak je to prostě s karamel zvení, to je boží. Teda nesmíte to kousit, protože ne, že by to bylo skvělý na zuby, jo. Takže vždycky hezky cucat a jako až to bude trošku rozcucaný, tak prvé kousnout. Ten, kdo má rovnátka, tak nedoporučuju. Můžete si vylomit zámek. Tady máme teda elektřinu, okej. Okay. Nesmíme se dotknout kabelů za prvé. Ano. A pak ještě i elektřiny, jo. Jo, tady, okej. Okay. Tahle elektřina vypadá velmi nebezpečně, myslím si, že tady by to asi nemělo být vůbec. Druhý patro, to je takhle celý zavodněný. Jo, tady to máme teda za zamořený vodou, trošku to vypadá, když jsme možná byli i v umyvadle, jak jsou tady ty kohoutky. Se mi nepovedlo. Jdeš nebo ne? Jo, jenom jsem milimetr od... toho, kde se většinou lidi rozkládají. A dobře. A jdeme do výtahu. Do... opět vody. Do hajzlu. Tady očividně to mají zamořený vodou. Jako trochu s bublinkami, jo? Teda bublinky jsem v životě asi neviděla, že by takhle lítaly směrem nahoru, pokud je neděláte z bublifuku. Ukáž, počkej, ale klasický bublinky do koupele, tak vám tohle neudělají. To ne, no. A opět zase někam jdeme, jinak je vždycky zajímavý, že vždycky, jsme nahoře úplně, hustý, že jdeme jakoby v podstatě do stropu, to jsme se vrátili. Do stropu? Já jsem se vrátila. No kam do stropu,
já jsem se vrátila, omlouvám, tam byl totiž jako checkpoint. Ježiš, a jo, já taky ano. Za tebou, já PVTF. Tady, když se podíváš do toho žebříku, tak jdeš vlastně do stropu a nikam jinam. No jasně. Tam by měl být jako naznačení třeba dveře, nebo něco takového. Jinak, Maki, víš o tom, že jsi šla zpátky? Ne? Nešla jsem zpátky. Okej, už tak nic. Já ale jsem se, já nevím, kam teďka. Jo, no. Nešlapat na tohle a jít dál. Ano. Nešlapej na tom. A já že uiii. Hustý. Dobrý, checkpoint. Dobrý, checkpoint. Dobrá, tady máme nějaký bláto. Teda aspoň to tak vypadalo. A jo, počkej, do toho odpadku. Jo. Jo, to jsme vždycky chtěli, hrát si v odpadkách. Teda Maki spíše skočila, v cihlách a Maki v šutrech. Maki skočila do odpadku, jo. Někdo by to aspoň byly odpadky, to tady byste se pořezali nebo tak, že jo. Ale pozor, vozejky. Dobrý, jo. Yeah. Pozor, vozejky. A co, první Venda udělá rozsekása. Vendo, pozor, vozejky, jo, když tak. Pardon. Bys jako nevěděl, jo. Dobrý. Co teď? Ježišmá, to jsou od ptáků kakance. Oh, tak nějaký obří, tak tady jsou fakt obří ptáci, anebo to je dost malá střecha. Jak mráčky to vypadá, jo. Opět cihly, do toho taky nikdy neskákejte. To jsou ty odpadky. Ne, to jsou cihly. Tam máš naznačený cihly. No dobře, no. Tak asi tady nejspíš do odpadků házej i cihly. My jsme na konci. A evidentně jo. To bylo nějak extrémně jednoduchý a rychlý. Až moc krátký, mě teda taky přijde. Až moc krátký, ano. A nedáme ještě jedno? Co? Nedáme ještě tady? Jestli chceš. Vidíš tam toho hada? Jdem k hadovi. Tady máme krásně Escape the Jungle. A to jsme ještě neměli, takže jsem za to ráda, že vždycky vám tam jako nabídnu některý nový escape, který jsme ještě neměli. Viděla jsem tam takový ten hrad, který jsme teďka měli. Takže úplně skvělý, to tady máme hady, nějakou radioaktivní i dokonce... Houby ne, to jsou. Jo, možná yeah, by to asi teoreticky dalo se... Dávej si pozor na tohleto, jo, pro ty koule. Koule. Ole. Maki, utíkej. Dobrý. Já si říkám, že ole, Maki, cože? Ne, Maki, utíkej. A je to hezký. Je lidi, tak tohle je... Tohle je moc krásný. A tady máme teda trubky. Okej. Okay. Dobrý bahní koupele v čistý vodě. No to máš zase tu kouli, že jo? Jak jsi říkala předtím ty bubliny, tak to se jdou nahoru. Jo. V podstatě můžu na to šlápnout? Jo. Dobrý. Takový jako kyslík nahoru, když bychom to měli v akvárku, tak by to šlo, že nahoru. Tak Maki, vyber si. Ty jdeš k žlutý, tak chci taky k žlutý. Ne. Jak jako? Šel jsi k žlutý. A nebo to je to, co svítí? Ne. Dobře. Já jsem myslel, že jo, ale to nešlo. Je, počkat, takhle. Takhle pomalu, ano, opět je to ta stejná strhna. Mochomůrky tady máme. Obří houby. Mochomurky, lidi, kdo jste byl už na houbách? Já ne. Ještě nerostly, nebo nerostou. Makina byla, ale já jsem byla, ne. Ale hezky jsme spíš našli si žáby, což já jsem byla úplně jako happy. Dokonce jsme viděli i slepíše, což bylo taky takový ojedinělý. Maximálně snad v životě jsem ho viděla snad jenom třikrát a dvakrát z toho byl přejetej. Tak jako v pohodě. Maki, my jsme vážně vlezli do těla ptáka. Do těla ptáka? Co děláme v těle ptákovi? Já nevím. Okej. Okay. Mám tady evidentní klouzačku v jeho jazyku. Jo, tak to bylo dobrý. Ještě tady takhle ty liány v tom. Můžeš mi říct, proč pták jí párky a nějaký maso? Maso? Kotletku. WTF? Okej, okay, tady. Trošku to vypadá spíš jak dinosaurus než pták. Sorry, ta kotleta je větší jak pták. Jo, no. To je trošku divný, ne? Jo, a můžeš mi říct, proč ten pták má v něčem kukuřici? No, protože tam většinou jí kukuřici, teda pokud to je kukuřice, zjišťovat to nebudeme. Radši. Ale jdeme konečně už dál. Já bych rád, jenže ono mě to, ta určitá věc mě zabila, víš? O můj bože, tady skáčeme po nějakých krystalech. Jo. Lidi, vidíte to? Jo, tady je začátek, kde jsme vlastně šli. Kde jsme vlastně šli, takže teďka jsme nahoře úplně, ty krystaly jsou teda skvělý. Můžeš mi říct, jak to, že nás ten pták dostal takhle nahoru? Jo, tak to nevím, takový propletený pták to. Hele, tady máme pozor klouzačku, jo. Ano, opět musíme skočit, že?
Jasný. Jo. Dobrý, nemusíme skákat. Fuj. Naštěstí byla tam ta díra uprostřed. Jo. Tak, dobrý. Jdeme teda tady tudy přes ty lasery, pozor máky. Je. Yeah. Dobrý. Já myslím, že jsi to rozpadla už. Ne. Díky bohu, ne. Tady očividně asi se už toho dotýkat nesmíme. A musíme jít po nějaký lávce nebo tak. Něco. Teda okay. Myslím si, pokud je dřevěná, tak by to asi jako schořelo. Nechci pozor, tady říkat. Na to. Na laser nějaký další. Jo, ty hustý. Zajímavý takovýhle. Dobrý, stihla jsem to. Pozor, další laser. Ježiš, tady ještě jeden, tak toho jsem si málem nevšimla, tak dobrý. Checkpoint. Tudy přes mrzlinu? Co to je? Mrzlina, pak. Mušle. Mušle, ano, teďka jsem úplně zapomněla, jak se to nazývá. Mušle, taková ta, co nosí ty, jak se to jmenuje? Já jsem spadl. Tohle radši nezbírám. Já taky. No. A máme tady labirint. Ježišmarja, takže jdeme za mnou. Za Vendou. Jdem to najít. Pokud to nedáš na poprvý, tak jako zklamal si tady dobrý fanoušky. Checkpoint. Sakra. Teď to bylo jednoduchý jak svin. Hele, proč já mám level 7 a ty level 20? Nevím. Ty si máky umřeš a spavneš se někde jinde. Já se, to no, doufám, že ne. Jako fakt doufej, no. Doufám, že ne. Já jako snažím se neumírat. očividně buď jsem... Co? Teďka se to dozvíme. Ty bogo! Fakt, že jo? Jo, fakt, že jo! To si děláš srandu. A přitom jsem na to šlapala. Checkpoint! Víš, kde jsem? Ne. V těle ptáka. Je. Tak nevadí, ale musíš se nechat, že jsme dost... že jsem se dostala daleko bez smrti. Jako 13 checkpointů, to je dobrý. No to teda. Já se teda dostanu nějak k Vendovi a budem pokračovat, až budu u Vendy, takže mi dejte chvíli. Krása, už jsem se k Vendovi dostala, teda už tady jdu vlastně potom po té lávce, kde jsme předtím umřeli. Venda, koukám, že jsi to dodělal. Já teda tebe čekám právě. Ano, děkuji. Já potom nemám chodit, jo. Musíš vyskočit na to. Joha. Tak to je pěkně debilní. A taková vuchcávka, no to je, no. To je pěkně debilní. To už je pomalu jak ten, to IQ. Oby. IQ oby, ano. Tak dobrý, máme to checkpoint, teďka si to musím hlídat hlavně. Ale zvládla jsem to vcelku rychle. Celkem jo. O, pozor, lodička, já jdu v lodí. Dobře. A jak vím, kdy se spawne? Jo, tady, teďka. Máš ty tam. Mám to. Jedu teda lodičkou, to vypadá moc cute, teda když jsem se převrátila, že to jim moc jako nevyšlo, co si budem. Opět naše oblíbené lasery. Ano. V tom občevitně jako nemám ráda checkpoint. Moje oblíbené koule aspoň jednou, teda ve tvaru teďka balónu, nebo ne ve tvaru, ale barevně jako balón, takový ten nafoukovací, co máte většinou do bazénu nebo na koupaliště a tak. Ano, což, ano, wow. Ježiš, má napadě jsou to nějaký anakondy. Anakondy? Lidi, já miluju anakondy. Jo, tak to asi anakonda Vendo nebudu. Nevadí. A dává to jet. No to sice je moc hezký, ale anakondy to nejsou. Pardon. Co teďka? Máky podle mě tudy. Klíč. Jo, dobrý. Tak toho jsem si nevšimla. No vidíš, my jsme vlastně měli tam ten klíč, to by mě zajímalo, k čemu byl potřeba, máš ho ještě nebo ne? Jo, my jsme vlastně umřeli. To je v jiný obíčko, Maki. Jo, to bylo jiný obíčko, pardon. Takže si vyber. Růžová. Dobře. Dobrý, trefila jsem to. Už jsem se to naučila, ale nejsem zatím v tom tak rychlá. Checkpoint. Checkpoint. Taky ti nebliknul? No, nebliknul právě, já jsem nic neslyšel právě, no. Pozor, skluzavka, skákej. Dobrý, to už jsem myslela normálně, že v té vodě jsme chcípli. Dobrý, Marky, ale ty krystaly jsou skvělý. Ty krystaly jsou fakt boží. Vypadá to dobře. Svítí, jako musí se nechat doprčit. Že to obíčko samo o sobě vypadá moc dobře. Za prvý, že takovýhle obíčko jsme ještě neměli. Oh, konec. Což je úplně super. Oh, fakt? Jo, velký checkpoint, jdeme do dveří, teda do naší chatky typuju. Takhle jsme se měli samozřejmě dostat na nějakou třeba vyhlídku nebo tak, pecka, go to backstart, tak to nejdem. Ok, já jsem myslela, že tady jsme to mohli ukončit, stihli jsme dvě obíčka nebo dva escapy, což bylo skvělý a my se vidíme do dalšího escapeu či obíčka, takže se mějte krásně a čus. Čus.